Janko, jak jste se těšili na první zápas po tak dlouhé reprezentační pauze? Tak samozřejmě těšili jsme se, chceli jsme vyhrát, chceli jsme dokázat fanušikům, že prostě ten hokej víme hrát a prostě nechceli jsme jich zklamat. První třetina ale nebyla z vaší strany úplně ideální, Třinec vás přestřílel, chvílema měl i více ze hry. Nastoupili jste s respektem, když do Plzně přijel lídr tabulky? Tak samozřejmě sílu supera musíme uznat. Nie nadarmo je prvý v tabulke, čiže boli sme trošku taký nemastný, neslaný, ale každú tretinu sa to zvyšovalo a zvyšovalo. Dá sa poslední tretina nazvať tretinou Janka Sikory? To ja neviem, to nie asi. Ja si myslím, že to bol proste kolektívny výkon. Aj Machy výborne zachytal. Spravili sme tam a nejaké tie chyby, kde nemohli byť potrestaní a dneska proste je to šťastie stálo pri nás. Povedlo se ti v tvý dospělý kariéře dát 3 góly v necelých 10 minutách? No v 10 minutách nevím. Na Slovensku sa mi podarilo pár hetrikov, ale nevím, či to bylo v 10 minutách. Dneska každý z těch 3 gólů padl jinak, mohl by si se k ním vrátit a popsat je vlastními slovy? Tak prvý som chytil puk na vlastne vystihol som prihrávku medzi backmi, keď to dával hráč na backa a oni sa odstúpili a ja som proste našlapol, čo ako najviac som mohol a som im ušiel a vlastne meter pred brankárom som videl, že má vyražačku dole, tak som to zdvíjal hore jednoducho. A druhý sme si výborne s Lvíčkom vymenili puk v rohu, pretože Třinec chodil vždy dvoma hráčmi na jedného. On ich prehodil a Gašpi, výborná práca pred bránou, zatienil brankárovi aj s obrancom a brankár proste nič nevidel a ja som to strelil do voľného miesta. A tretí, no to bola do prázdnej brány gól, no. Nebylo ti úzko na trestní lavici, kdy si vlastne 3 minuty před koncem si šel sednout a Třinec odvolal golmana a hral proti vám v 6-4? No, kľudne by som to vymenil za ten tretí gól, aby som na tú trestnú nešiel. Strašne ma to mrzelo a len som sa modlil, aby ten gól nepadol. Třinec je poviestný svými góly ve vlastním oslabení. Dávali ste si na to speciálny pozor? Byly vaše přesilovky potom, dejme tomu, opatrnejší? Tak snažili sme sa dávať pozor na to, pretože vieme, že ten Adamský je nevyspytateľný hráč a jednoducho proste to riskuje. Ale dneska im to proste nevyšlo. Jak ty osobně se cítíš? Ty máš za sebou reprezentační sraz a s týmem si tolik nepotrénoval. Jak ty osobně se cítíš a jak vnímáš výměnu vlastně na trenérském postu? Já to nevnímám. Tak, jako jsem povedal, já jsem se rozprával s Jirkom Hanzlíkom a ten mi prostě poradil. Nemám si ničeho všímat, mám prostě myslet to, co mám já robit na ladě, na co jsem tam a plnit svoje úlohy, kde mám korčulovat, kde mám bránit. Ale na toto si prostě myslet. A hrať proste svoju hru. To som sa snažil dneska dodržiavať a myslím si, že mi to pomohlo.